Dobrý den, slečno. To jsem ráda, že jste přišel. No, vzkázala jste. Jako obvykle? Jako obvykle. Račte, prosím, dál. Dobrý den, račte, prosím, dál, milostivá paní. Dobrý den. Tak co? Rouba je samozřejmě připravena. Jen poslední zkoušku, kdyby milostivá paní ráčila. Ukolíváme milostivá paní. Dobrý den. Odložte si, milostivá paní. Tak. Ano, tak jsem zvědavá. Ta šerpička, ta na mě seděla. Prosím, milostivá paní, to všechno spravíme. Děkuju. No, to jsem zvědavá. Račte, prosím, k zrcadlu. Ale co pak? Co pak? No, tak abych pravdu řekla, tak jsem měla úplně jinou představu. Tady mi to nepasuje. Přece tak objemná nejsem, že ne? To spravíme. Nelekala se on koktejlu pana vládního rady. Nepočká. Co se dá dělat, že? Ale musím jí říct, slečno Nováčková, že už delší čas nejsem s jím závodem spokojená. Ne. Na jejím místě bych si to děvče nedržela. Nemá suchou nemoc. Nedělá to dobrý dojem. Tak, děkuju. Pošlu si proto to naše nemehlo. Dobře. Jo. Kryšky. Klobouk. Tak pozor. No. Ještě něco chtěla? Účet, když dovolíte, milostivá paní. No, dovolila. Už jsem jí zůstala někdy dlužna? Promiňte, milost paní. Naschledanou. Přesně v pět. Jistě. Už jsem jim zůstala někdy dlužná, nejmín třikrát, potvora. To není tvoje věc. Výplatu dostáváš pravidelně. No jo, ale jak dlouho s takovejma? Tak dost. No tak, Márinko, neplakala do toho brokátu, budou tam fleky. Ale když ta milostivá paní povídala... Nebojí se, přeci ji nevyhodím kvůli takovým. Ale já se uzdravím, to nejsou souchotě, to ne. Já vím. Já tu krabici navoněnou nemůžu ani cítit. Tak dost. Už jsem řekla. Tak je to zase v pořádku, slečno. Aspoň tak na dva dny. Děkuju vám. Naschledanou. Naschledanou. Dobrý den. Slečna Karolina Nováčková? Ano. Co si račte přát? Dominik Vyhaslo, jméno mé, likvidátor firmy Kmoníček a syn. Dovolíte, prosím. Prosím.
Firma Kmoníček a syn zabavuje podle smlouvy kupní slečně Karolině Nováčkové gramofon značky Moby Vando pro nedodržení téže smlouvy kupní odstavec 3 o pravidelném placení splátek. Ale... Prosím nemařit úřední výkon. Je, to je návštěva. Co pak byste ráda, milost slečinko? Maminku, Gustýne. Hnedlinko, to bude milost slečinko. A pěkně vítám, slečinko. Co pak nám nesete? Dobrý den. Činži paní Voráčková. Děkuju pěkně, slečinko. Co pak u vás, já jsem nikdy nemusela mít starost o peníze. To víte, pan domácí nepočká. Viděla jsem toho černýho švába, jak vám odnášel gramofon. Vydrži duši. To nic. Můžu si číst. Počkejte! Gustýne, pojď sem. Co pak je? Co já jsem si nalámala hlavu, jak se slečince odvděčit za ty šaty Julce do tanečních a už to mám. No ale co já s tím mám? To jsou přece ženské no, starosti, co pak? Já bych mohl? Kdepak? Ty postavíš slečně zrovna takovej ten foliktuň, co večer před ním furt vysedáváš. No, to myslíte krystalku? Jo, no to bych mohl, to je maličkost. To... Spolehnou se, milo slečinko, samozřejmě, co já bych pro vás neudělal. Tak už jdi. A je to. No. Děkuji. A budete mít rádio jako panička. Ale co pak, vy se třesete? Nemáte snad horkost? Ale to ne. Jenom mi netáhnou kamna. No tak si pozvěte komíníka. Už je mi hamba. Zvu ho každý týden. Musí vybírat saze přímo v pokoji. A za chvíli je to stejné. Já vím. Starej to už hlásil domácímu. A víte, co ten mu řek? Že za ty peníze, co od nájemníků má, jim nebude stavět římský lázně. To řek. A já tady brebentím. Místo, abych vás pozvala dál, že vám uvařím dobrý lipový tré. A zahřejete se aspoň u nás. Pojďte, slečínko. Děkuju, paní Voráčková. Tak, kamaráde. Concerto finito. No, ještě vynesu saze a kouknu se na půdě do komína, aby vám tady s paničkou nebyla zima. Je, dobrý den. Dobrý. Tak slečně, Karolínce už zase zlobí kamna. Vždyť jste tu každý týden. No jo. Jediná účinná pomoc by bylo přestavět komín, nebo
Nebo změnit byt? To asi nebude ve slabých silách, slečny Karolí. Tak, tak. Měla by mít někoho, kdo by hájil její zájmy před protivenstvím tohoto světa. Já bych ji třeba hned hájil před protivenstvím světa. Buon lavoro! Nezlobte se, slečno, že vám ty moje návštěvy moc nepomáhají, ale není to moje vina. Vada je v komíně, víte? Zdivo je zvětralé a saze se rychle usazují. Já vím, ale co nadělám s panem domácím? Aspoň, že vy nám přinesete trochu toho štěstí. Hm? No, vidím, že tady jenom zdržuju od práce, tak... Ale kde pak? My to potom, slečně, vynahradíme, viď, Květo? Dvojnásob. Poroučím se, slečno, a prosím za prominutí. Naschledanou. A děkuji. Děvčata, pro dnešek končíme. Koupila jsem si lístek do divadla. No, tak se tam hezky bavte, slečno. A trochu se rozveselte. Na co vlastně jdete? Na Rusálku. To je něco veselýho? To ne. Ale moc krásného. No, tak děkujeme, slečno. Naschledanou, děvčata. Dáte chybu fanténě a to není správné. Máte zemní vedení připojeno na vodovod v kuchyni. Právě tam vám prorezavěl drát. Co si to? Kdo jste, že tohle všechno víte? Jsem ten, kterému je skryté otevřeno. Jsem ten, který vnikne všude a nikdo ho nevidí. Vím vše a nic mi není utajeno. A věřte, slečno, není to šťastný osud. Já vás nebudu déle děsit, ale dovolil jsem si, bohužel, Rusalku dávali dnes naposledy. A já bych byl tak rád tenhle kus vyslechl po vašem boku. Škoda.
ale dovolil jsem si dva lístky na pozítří. Ale... Giuseppe Verdi, La Traviata. Neříkejte nic, slečno. Budu vás čekat pozítří. Co pak, slečinko, že tak zvesela hned po ránu? Já a zvesela, ale kde pak, paní Voráčková? Velká láska mého života mě zklamala a tak jsem osaměla se svým smutkem. Ale to, slečinko, to nesmíte brát tak tragicky. No. Taky, že ne. Smířila jsem se s osudem, srovnala jsem svůj nevýbojný život a pokojně přihlížím, jak v drobných radostech a strastech odkapávají dny, měsíce i léta života. Naschledanou, paní Voráčková. Naschledanou, slečinko. Ale nevěřím vám ani slovo. Miriam věděla, že ty temné oči již někde spatřila. Srdce se jí poplašeně rozbušilo. Byla by zemdlela, kdyby jí nezachytil do své pevné náruče. Překrásné, co? Ano. Já nechápu, proč byla Traviata při své premiéře tak nepřátelsky přijata. Asi protože předloha i libretto pravdivě líčili osud ženy na pokraji společnosti. Mimochodem, včera jsem slyšela Alfredovu milostnou arii v rádiu. Vaše rádio už zase hraje. Stále vás utěšuje za osamělých večerů. Ten gramofon vám neměli zabavit. To bylo surové. Už zase začínáte. Jak pro boha víte, že mi zabavili gramofon? Já vím všechno, slečno. Karolíno Nováčková. Jak neuvěření. Znáte i mé jméno. Ale já znám daleko víc. Sleduji váš tichý život. Vaši skromnou a moudrou povahu. Milujete hudbu? Ve své knihovně máte vedle Dickense také Kiplinga. To není obyčejné čtení. Pane. Prosím vás, neodcházejte. Prosím vás. Víte, vaše vkusná všechnost proniká celým vaším životem. Není oblasti, v níž by se neodrážel váš vytříbený vkus jako v zázračném srdce. Třeba vaše pyžamo. Máte je uložena v pravé horní zásuvce vašeho prádelní. Jsou rozkošená. Pane, co si to dovolujete? Já vím, že moc. Ale já spolehám na vaši moudrost. S níž vycítíte, že tak nejednám z pohnutek nízkých a nečestných. Myslím, že nejhezčí z vašich pyžam je to bledounce modré. Zakazuji vám mluvit o takových věcech. Pardon. Vždyť ani nevím, kdo jste. A také to nechtějte vědět. Alespoň ne dřív, než si řekneme poslední slovo. Slečno Karolína. Prosím. Směl bych vás pozvat na večeři s malým douškem Bukunského. Dobře, ale slibte mi, že... Ne, neslíbím vám nic. Jenom mi prosím vás věřte, že moje úmysly jsou čestné.
si tedy připijme na vaše seznámení. Na moje? Ano. Na vaše, protože já vás znám už dávno. Dávno. Jistě. Kdykoliv jsme spolu hovořili, tak... My, že jsme spolu už mluvili? Mnohokrát. A dokonce jste říkala, že prý vám nosím štěstí. Zdá se mi, že se mi nepodařilo vás přesvědčit, že vás znám. Ale já znám do jisté míry i vaše soukromí. Mohu o tom podat další důkazy. Například vaše prádlo s umělecky komponovanými monogramy. To jenom dokazuje, že máte úctu sama k sobě. Dost. Dobrá. Prosím. Dobrá, tak tedy jinak. Tak si třeba myslíte, že jsem váš kanárek. Maník, který ve dne sleduje z klece každý váš pohyb a v noci o vás sní. Nebo třeba, že jsem váš kaktus. Ten, jak vám minulé pondělí rozkvetl na okně, že? Jak víte o mém kanárkovi? Kdo vám donáší zprávy o mém soukromí? Ne, zůstaňte, slečno Karolíno. Prosím vás, já jsem vás nechtěl přivést do rozpaku. Pochopitelně jsem s nikým o vašem soukromí nemluvil. Já bych se neopovážil znesvětit to, co miluji. Odejdu. Ne. Odejdu, když mi okamžitě neřeknete, kdo jste. Já? Slečno Nováčková, já jsem... Já jsem váš kominík. Kominík. Můj kominík? Ano, váš kominík, slečno Karolíno. Váš nositel štěstí, jak jste vždycky říkala. Kominík, ale nač potom ty tajnosti? No, přece jsem vám nemohl říct pravdu hned, dokud jsem nemohl doufat, že i vy byste mě mohla milovat. Já... Ne, nemusíte se samozřejmě rozhodnout hned, já vím, jsem... Jenom váš kominík, kterého jste i dvakrát v týdnu volala, aby pročistil ten nemožný komín u vás v pokoji. Právě leda, co jsem přitom viděl i slyšel a leda, co si domyslel. A na půdě jsem vydal vaše prádlo. Já vím, no. Jako počerněný řemeslník jsem pro vás nebyl ničím. To ne. Ale ano, vy jste mě znala jenom jako nějaké černé nebezpečí. Slečno Karolíno, odpusťte. Vy jste vždycky říkala, že vám nosím štěstí a já už dlouhou dobu snil o tom, že bych vám je opravdu mohl přinést, kdybych nebyl odsouzen k té inkognitální existenci. No, leda, že bych si přisoudil jinou. A právě tehdy jsem viděl tu vstupenku do divadla u vás v pokoji. Povšiml jsem si data a tak jsem se odvážil toho pokusu. Mám ráda vážnou hudbu. Já vím. Chtěla jsem studovat hru na housle, ale vy, mistr Kominický... To vám rád vysvětlím. Náš rod totiž nepochází z Čech, jsme původem z Florencie. I já jsem toužil po jiných cílech a připravoval se k jiným údělům. Chtěl jsem být filozofem a bratr měl zdědit otcovu kominickou živnost. Bohužel bratr zůstal ve válce a kominického závodu jsem se musel ujmout já. Chápu.
I já mám podobný úděl. Slečno, Karolínko, vidíte, že naše úděly jsou opravdu podobné. Myslím, že naše rozmluva se chýlí ke konci. Tak se vás ptám, slečno Karolíno Nováčková, byla byste ochotna spojit dvě existence v jednu? Já vám mohu nabídnout byt s bezvadným tahem v komíně, prosím. A s velkou pětilampovou stanicí rádia. A snad vám nemusím déle dokazovat, že moje city jsou k vám už opravdu dlouhou dobu velice vřelé. Ale... Slečno Karolíno. Mohla byste i vy třeba časem si zamilovat muže, který má tolik zájmu o vaše štěstí? Ale vždyť já vlastně do této chvíle ani nevím, jak se jmenujete. Nikolo Testa, jméno mé. Máte hezké, opravdu hezké jméno. Pardon. Ona je dneska nějaká pilná, slečno. Já musím, milostivá paní. Jsem z toho živá a děvčata taky. A nezapomněla náhodou, kdo jí živí? Milostivá paní si přeje zaplatit? Nesmí být netrpělivá. Musí počkat. Poslední dobou jsem s ní nebyla zvlášť spokojená, ale odpustím jí to. Když mi bez prodlení dodá... Vám už nedodám nic, milostivá paní. Nic, dokud mi nezaplatíte poslední tři dodávky. Račte se proti ní obrátit na jiný závod. No, to je nepředstavitelná drzost. Řeknu to manželovi. Márinko, otevři dveře. Zdá se mi, že milostivá paní si přeje odejít. Teda, slečno, vy máte odvahu. Jakou odvahu? Děvčata, budu se vdávat. Ne, slečno. Paní Karolína Testová. Márinko, už mi zase brečí do brokátu. Ale to není brokát, to je hedvábí. To nevadí. A nemusí mít strach. Závod povedu dál.